Čus, já jsem Šuvenejka a dnes už vidíte z dalšího Minecraftu a dneska lidi, tady si postavíme svoje vlastní auto. Ale ne takhle nějaký auto, protože to auto si budeme moci postavit ze všech možných bloků, jaký budeme chtít. Víte to v mapě Car Builder. V podstatě tady v té mapě se dostaneme do továrny, kde si budeme moci postavit svoje vlastní auto fakt úplně z čehokoliv budeme chtít, na což já se strašně těším. A vypadá to zatím jako luxusně, takže já se těším, co tam jako na nás si připravej, začneme samozřejmě tím, že tady budeme mít tutoriál a wow, fakt jako těším se na to, jak to sakra bude vypadat. Jinak samozřejmě, ale pokud se vám bude video líbit, určitě nezapomeňte lidi hodit like. A když tady budeme prostě 800 likeů, bude to fakt parádička. A budu třeba vědět, že byste třeba chtěli třeba pokračování, protože co vy víte, třeba se tady budeme moci jako nějak rozrůstat a v podstatě si potom budeme moci postavit třeba nějaký ještě daleko větší auto. Nikdy nikdo neví. Nicméně, my se jdeme do toho pořádně vrhnout a jdeme na to. Start tutorial. A okay. I'm here to teach you the basics of how to create your very first vehicle. Dobře, takže teda ten robot nás bude učit, jak si vytvořit svoje vlastní auto, chápem. Okay. First, can you help me complete my finest creation yet? Please place these final blocks in order to complete my masterpiece. Yes. Okay, dobře. Tady máme tady jako 4 lokace, ve kterých si můžeme postavit své vlastní auto, nebo svoje vlastní prostě cokoliv, prostě co prostě bude jezdit, chápem se. Tady vlastně v těch lokacích, tak tam bychom měli vždycky dát nějaký všechny věci, které jako potřebujeme právě k tomu, abychom si vytvořili to auto. A on nás momentálně žádá, aby jsme mu tam dodali poslední dvě věci, aby to auto teda mohlo normálně jezdit. Takže se do toho vrhnem. Máme mu tam teda momentálně dát jenom sklo. Takže sem a sem. A je to hotový. Prej masterpiece, jo. Dobře, jdeme teda postavit auto. To je top. Jak to prostě staví, ne? To auto, to povka lidi. Takhle prostě jednoduše staví auto. Nám takhle krásně se staví autíčko, to je parádička. Na to se fakt strašně zvědavý, jak si budeme moci postavit své vlastní auto, hej. Vidíte tam tyhle průhledné bloky? To je jako, že tam asi evidentně jako nic nemá být, nebo já nevím. What a sweet ride, even if I do say so myself. Race mode disabled. Sorry, I was so caught up in my design, I forgot to tell you what the rest of these buttons do. This is the delete button. Be careful, delete button. There is no undo function. Once it's gone for good. Okay. Use this button to change the position of the wheels. There are 4 different layouts to choose from. You can also change the seat position using this button. There are 4 positions to choose from. Pretty cool, huh? Just in case you forgot, this is the build button. Logicky. These chests contain all the blocks that can be used to create your vehicle. If you ever need more, just hit the restock button. Zajímavý. If your build isn't epic enough, you can use this button to get to the build platform in order to add even more epicness. Press this button once you're happy with your vehicle in order to drive it. That's everything I have to tell you. So the choice is yours. You can either edit my design or go drive your new vehicle. Pěkně. Takže vlastně si můžeme teďko teda buď upravit tady tohoto auto, anebo si s ním třeba i teďko pojezdit. Pojďme si s ním na začátek instantně tady zajezdit. Hele. Dobře, takže tohle je naše nový. Kámo, to fakt funguje jak auto, kámo. To je fakt naše auto a já si tady s tím můžu prostě jezdit jak chci. To je topovka prostě. A i ty kola, jak se ti... jak ti kola prostě nebo taky jezděj. Ježiš, jak to je top, ale jestli si takhle prostě můžete vytvořit fakt jako reálně co chcete, tak je to fakt mega hustý. Nicméně, my abychom tady teda furt neustále nejezdili prostě nějakým tom autě, tak uděláme to, že si teda půjdeme teda vytvořit svoje vlastní auto, jako jak jsem vám vlastně sliboval na začátek. Já nám v rychlosti mrknu sem, co tady všechno máme. Co je tohoto? Teleportation tool, to bychom teda rádi si možná asi jako mohli získat.
Toto nás portne do tutorial, how performance mode is off, dáme si on, protože samozřejmě proč ne. Dobře, tady nám se automaticky teda odemkly nový možnosti, kde můžeme teda stavět. Můžeme si potom třeba i vyzkoušet postavit tyhle ty věci a vyzkoušet si v tom třeba zajezdit, ale já tady dám rovnou, že destroy mod. Jo, je to hotový. No a v podstatě tady vidíte, jak to na začátek jako vypadá, jo. Vlastně takhle to vypadá, když to chcete prostě nějak jako začít stavět. Můžeme si tady teda vybrat, kde budou teda ty kola. Tak pojďme to tady teda trošičku nějak projet. To je position 2, position 3 a pozice 4. To vypadá jako kdybychom si teda mohli vytvořit svůj vlastní tank. Já se v rychlosti jenom kouknu. Jasně, tady můžeme vidět i ty pozice těch kol. Pozice kol může být takováhle. Pozice kol může být takováhle na těch rohách a tohle to je ten tank v podstatě. Dobře, docela zajímavý, ale já to vidím spíš asi na to, že bychom si spíš udělali sporták. Sorry, to jsem nechtěl. Dáme si jedničku. Když už máme teda zvolený kola, tak bychom teda se mohli kouknout na ty pozice, kde můžete sedět. To je teda první pozice, což je tak nějaké prostě jako veprostřed, chápem se. Druhá pozice je tak trošičku jako vepředu, což vlastně mi dává takovou tu představu, že asi tohoto bude nejspíš pro autobus, jo. Což není jako nějak extra pro mě. Další pozice je vepředu taky, když mi to teda přijde úplně to stejný, co jsme teda reálně teď měli. A pak je pozice, kdy stojíte nebo sedíte úplně totálně nahoře, což by mělo být vlastně pro ten tank, takže vlastně můžete si udělat svůj vlastní tank, takže hele, jednička a dvojka, jo, takže to je níž, že můžete mít možná jako sporták, takhle, no, hele, já si asi nechám i tu první pozici, protože jako, mně to přijde jako asi nejlepší možnost, jako co si budem, a mě tak jako napadlo teďko momentálně, že bychom si tady mohli vzít nějaký jako věci, a možná, jak jakože new message, mě to nezajímá, mohli bychom si vytvořit svoji vlastní formuly, mě to teďko momentálně tak napadlo, proč to sakra neskusit, uděláme si svoji vlastní formuly, že to bude takový ten předek, pak bychom si mohli nabrat tady nějakou barvu. Třeba červenou mě tak. Ne, já si vezmu konkrét, to bude daleko hezčí. A pojďme si prostě hodně nadizajnovat svoji vlastní formuli, která jako bude strašně rychlá a bude to prostě pecka. Já tomu jakože věřím, že to bude prostě velmi, velmi rychle. A jenom přemýšlím, jak udělat ten zadek. Možná ten zadek udělat jako takhle? To by možná dávalo logiku, ne? To je takhle, kdybychom udělali spoiler, ale tím stylem, že bychom tady dali tohleto. To jako nevypadá to vůbec špatně, akorát si říkám třeba jak udělat i vejfuk. Vejfuk tady teda reálně asi moc jako nějak extra jako dělat nejde, což je celkem škoda. Jinak pak mě teda napadlo, jak udělat třeba nějaký jako půlbloky bych tady jako ještě na to teda jako naházel. Pojďme tam třeba naházet, kde máme konkrét, jasně, tady máme sleby, ano. To je vlastně to, co jako by jsem asi tak nějak plus minus hledal. Jo, počkej, to jsou sleby, které jsou takhle ve vzduchu, to nechci. To jsou ty jako ty horní sleby, to je zajímavé, že tady můžete mít takovýhle sleby, jo. Ale pojďme tady jako naházet jakoby sem. Je dobrý, že máte jako v podstatě tady takovej game mod, jo, díky bohu. Ale jenom jako vlastně ten game mod máte v lokaci, kde vlastně můžete stavit, což je celkem škoda. Dobře, tak pojďme to třeba nechat takhle. To nevypadá jako vůbec špatně, i když je to takový strašně plochý. Chtělo by to trošičku jako nějak jako pořešit. Nějak jako, jak to říct, došperkovat, chápem se lidi, jo. To by bylo jako asi to nejlepší, co by mohlo být, jako. Nějak to došperkovat, ale problém je, že já na to došperkovávání moc jako reálně asi dobrý nebudu. Pojďme to zkusit ještě takhle, že bych třeba ten předek mu udělal, počkej, pojď nahoru, takhle bychom mu ho možná mohli udělat, že by to možná mohlo být hezčí. Pojďme se v tom projet, hele, pojďme dát build vehicle. Jo, confirm, šup, postav to, pojďme se kouknout, jak to bude vypadat, jako když prostě budeme v tom chtít prostě si zajezdit, jo. Já osobně jsem na to zvědavej, jak to vlastně reálně bude vypadat. Auto se nám postavilo, takže je paráda. A my už teda normálně můžeme do toho takhle vlézt. Ano, tamto auto, co tam bylo předtím, tak to se nám zničilo. A my už v něm teda teďko sedíme. No nice. Možná kdybych si dal větší FOVčko lidi, takže by to možná vypadalo daleko lépe, jo. Protože čuště na to. Dal jsem si větší FOVčko, jakože vypadá to trošku jako formule, ale no. Ne úplně, což je hrozná škoda, ale má v tom můžeme prostě klasicky jezdit, možná jsem si měl udělat i nějakou podlahu, no, nevadí, podlaha tomu nevadí,
Ne, fakt ta podlaha, ta tam vadí, to bude úplně na prd. Ta podlaha je úplně totálně na prd. OK, teleportu build area Ačko, já si dám zase zpátky to FOVčko. A jdu mu tam teda přidělat nějakou tu podlahu, protože ta, ježišmá, já se teďko z toho, dobrý, můžu z toho dostat. Ta podlaha je fakt jako Kentus a my vlastně můžeme udělat podlahu jenom tím, že vlastně tady dáme carpet, jo. A v podstatě nikdo nic nepozná, i když já možná ten carpet dám až takhle jako vejš, protože to bude možná jako lepší a bude to fakt jako reálně vypadat, že v tom jako reálně někdo, jako na něčem někdo sedí. Protože kdyby ten carpet byl níž, tak stejně ta naše postava bude jakože tak jako ve vzduchu, tak jako poletovat. Takže pojďme to zkusit znova teda postavit, ano, confirm. A jdem se v tom teda zkusit znova projet, jako vidíte sami, že já jako asi na to nebudu nějak extra jako dobrý na to stavení aut, ale aspoň se trošku snažím. Máme to postavený, jdem si do toho hezky vjet, nebo vlézt, chápem se, tak ano, a jo, to už jakože nevypadá vůbec špatně a když budem chtít takhle jakože jezdit, tak... Jo, to už jako dává logiku, máme tam nějakou podrážku, nebo podrážku, máme tam něco dole, na čem my sedíme, takže vypadá to dobře, to se mi celkem líbí, prostě klasika taková formule, i když teda ta formule vypadá daleko líp, no co si budem, no, prostě já asi nebudu moc dobrý modelář, no co si budem. Já bych ještě ale reálně chtěl zkusit, třeba si postavit tady tyhle ty auta, které tady teda reálně už jako jsou postavený nebo předpřipravený. Osobně by mě zajímalo, jak to reálně bude vypadat, když v tom budeme chtít jezdit. Pojďme to prostě vyzkoušet, možná teďko to, co tady staví, tak to je nějaký teda autobus, takže uvidíme. Nebo teda autobus, ono to nakonec jako autobus moc jako takhle nevypadá, když na to koukám jako takhle ze zhora. A já to tady jako koukám, co to sakra tady má nahoře, to by byla spíš jako takovej, jako kdyby to se to snažilo být jako tereňák. Počkej, my sedíme takhle vzadu? A já čekal, že budeme sedět vepředu? WTF? Tak teda nechci říkat, ale to je teda pěkně divný tohleto, jakože proč sakra, kámo, no tak to ne. To ne, hezký seat position, dáme na pozici 2? Nik seat position je tady, tak WTF. Hele, možná to auto bude taky trošičku rozbitý. Vypadá to na to, takže, tady máte jako takový nákladňák, kde máte prostě nějaký diamanty a takhle, tak pojďme to postavit. Postavíme tohle a potom si ještě vyzkoušíme teda ten tank. Na ten tank jsem osobně asi nejvíc zvědavý, protože jestli máme mít možnost jako fakt jezdit v tanku, tak to bude pecka. Máme to postavený, instantně si tady do toho můžeme jít portnout, ano, hele, mám to tady předpřipravený. A jo, paráda. OK, sedíme tam, kde teda máme sedět, což je dobře. A máme teda za sebou krásně diamanty, takže dobré. Můžeme rovnou instantně teda vyjet takhle na projížďku. A káde škoda, že teda ty auta skoro moc nedělají nějaký extra jako zvuky. To je trošku škoda, ale nebudem to jako nějak hrotit, že jo, jako co si budeme jako... Tímto se to asi nějak extra nemůže, no. Dobrý, postavíme teda tanka a uvidíme, jak to bude vypadat. Takže máme ho postavený, pojďme na tohle, schválně. Vlez do něj. A okej, okay. Hele, jsem v tanku. Ty kráso, počkej, hej, to fakt vypadá velmi dobře. Já jsem musím instantně teda ten, to FOVčko prostě trošičku vejš na 110. A stejně ho nevidím celý, ten tank. Prostě teďko to má zvuky prostě jak normálního auta, to je trošku divný. Ale jo lidi, tohoto vypadá jako fakt reálný tank. Nebo nemá to takovou tu hlavu, že jo, odkud byste mohli střílet, což je škoda, kdyby tam byla možnost taky přijat něco takového, tak by to bylo možná lepší. Ale vypadá to prostě hodně hustě. To je fakt jako hodně hustý, ta hlava tam je jenom. OK lidi, já myslím, že tady to asi můžeme dneska ukončit. Vypadá to jako hodně luxusní mapa, pokud byste měli zájem, tak bych třeba do příště zkusil třeba něco vytvořit, něco pořádného, něco nejen takhle jednoduchého. A jo, jednoduše, jak jsem říkal, když tady bude 800 lajků, tak něco stvoříme. Tak jo, mějte se a uvidíme se příště. Zatím, čus.